Územní plánování v Praze a postavení městských částí upravuje především zákon o hlavním městě Praze. Ten stanoví jednak pravomoci toho velkého zastupitelstva, pak pravomoci zastupitelstev městských částí a krom toho samozřejmě pravomoci rady starostů a podobně. Řeší taky postavení městských částí vůči celé velké Praze a právě tam najdete vlastně ty podstatná pravidla a všechno ostatní. Ten zákon samozřejmě nemůže být tak podrobný, aby mohl řešit všechny věci. A především v tom územním plánování najdete to podstatné ve statutu hlavního města Prahy. Statut je obecně závazná vyhláška tady s tímto číslem 55/2000 a z hlediska územního plánování tam najdete informace o tom, jak se městské části mohou zapojit do přípravy a schvalování zásad územního rozvoje a potom taky především tedy územního plánu. Částečně je tam taky řešená otázka toho, jak se připravují regulační plány. Především pro ten územní plán platí, že městské části se mohou vyjadřovat ve všech fázích toho pořizování územního plánu, a to tedy jednak k návrhu zadání mohou podávat připomínky, potom se mohou účastnit společného jednání a samozřejmě se vyjadřují taky k návrhu územního plánu, kde taky můžou podávat připomínky a dokonce mají možnost označit některé ze své připomínky za takzvané zásadní připomínky, což pak znamená, že o těchto připomínkách musí rozhodnout zastupitelstvo. Už jsme se setkali s tím v naší praxi, že není úplně jasné, kdo na té městské části se vyjadřuje. Zákon o hlavním městě Praze říká jenom, že se má vyjádřit k návrhu územně plánovací dokumentace, tedy územního plánu i zásad zastupitelstvo. Ale už neříká nic o tom zadání. Stává se, že se vyjadřuje jenom rada na některých městských částech, na některých městských částech to prošlo zastupitelstvem. Ten zákon říká, že vlastně všechno, co není vymezeno zastupitelstvu, má řešit rada. Proto pokud by to mělo řešit zastupitelstvo, což je i mnohem lepší z hlediska průhlednosti a z hlediska toho, že je to skutečně projednáno, všechny připomínky městské části, tak bych doporučila zastupitelům, aby se pokusili tady tuto pravomoc si vymezit a tak, aby vlastně na místo rady to převzali oni. Samozřejmě teď už je návrh zadání k metropolitnímu plánu schválený, takže tam už to není podstatné, ale platí to pro všechny změny územního plánu, které se té městské části týkají. Takže tam je určitě podle mě rozumné, aby to řešilo zastupitelstvo na místo rady, i když tam pak je problém samozřejmě třeba s operativností, protože je tam na to jenom 30 dnů a je pak problém třeba, aby se zastupitelstvo včas sešlo a všechno bylo schopné projednat. Co se týká územního plánování, tak to, co můžou dělat městské části a co jejich úkolem, je vlastně podávat podněty na změny územního plánu. Právě přes městské části to podávají fyzické a právnické osoby. My jsme se setkali při tom, když jsme procházeli připomínky k metropolitnímu plánu, k návrhu zadání především s tím, že městské části, řada z nich namítala, že jejich postavení při územním plánování je hrozně nedostatečné, v podstatě se dá říct. A řada městských částí požadovala, aby se mohly víc vyjadřovat, aby se mohly víc zapojit. Tyto připomínky v tom vypořádání nebyly nějak zohledněny, ale určitě bychom doporučili městským částem i nadále, aby tlačili právě na Velkou Prahu v tom, že chtějí být mnohem víc zapojováni do územního plánování a nejenom tak, že jim zaslan návrh zadání nebo návrh metropolitního plánu, ke kterému můžou ve 30 dnech podat nějaké připomínky. Takže určitě by bylo mnohem užitečnější, kdyby skutečně se s městskými částmi Velká Praha scházela tak, aby skutečně byly ty problémy řešeny. A s tím souvisí i to, že by bylo podle mého názoru nejlepší, kdyby se městské části snažily zapojovat svoje občany nad rámec toho, co jim samozřejmě dává za povinnost stavební zákon a podobně. To neznamená, že to musí být nějak profesionální. Může to v podstatě vypadat tak, že se někde sejdete nad mapou se svými občany a řeknete si, co by tam třeba mělo být a tyto podněty by potom mohly dál městské části tlumočit na místo občanů. Protože, jak už zaznělo, tak je velmi obtížné dělat tyto setkání na úrovni celé Prahy, protože každá městská část i jednotliví občané řeší něco úplně jiného. A právě tady ty setkání na komunitní úrovni v rámci jednotlivých částí by mohly mít smysl.
Ještě jsem si říkala, že pro vás shrnu něco z rozhodovací praxe soudu, protože i ta se městských částí podstatně dotýká. Co se týče územního plánování, tak městské části Prahy několikrát řešili to u Nejvyššího správního soudu a Nejvyšší správní soud jasně dal městským částem právo podávat žaloby proti územně plánovací dokumentaci. Takže když se nějaká změna územního plánu nebo konkrétně územní plán v té své části dotýká městské části, tak sama městská část může podat proti té části územního plánu žalobu. Soudy potvrdili, že městské části mají v této oblasti v územním plánování právo na samosprávu a že jednoznačně jsou územním plánem dotčené. A krom toho soud řekl, že úkolem městských částí je samozřejmě jednat ve prospěch veřejného zájmu a ve prospěch občanů konkrétní městské části a městské části by rozhodně měly hájit právo na příznivé prostředí pro své občany. A z toho právě pramení jejich možnost podávat ty žaloby. Já samozřejmě si nemyslím, že to je jakoby ten nejlepší krok, koho žalovat, ale je to poslední krok, který vám může jako městské části zbývat. Tak. A my teď v Arnice jsme dostali projekt a můžeme se zabývat více a podrobněji dotazy k územnímu plánování. Takže kdybyste něco řešili konkrétně k územnímu plánu, můžete se na mě obrátit a já se budu snažit v rámci možností, které k tomu budu mít, vám odpovědět dotazy k územnímu plánování. Samozřejmě, protože jsem právnička, tak hlavně ty právní, protože s ničím urbanistickým vám nepomůžu.